Takže vážené dámy, vážení pánové, přeji vám krásný večer a dovolte mi vás přivítat na slavnostním zahájení výstavy pana Zdeňka Polišenského, fotografa, který žije, bydlí, pracuje ve Vážanech u Uherského Hradiště. Pokud se tedy nemýlí. Jo. Je to tak. Hradiště. A ty nevážené, to je Hradiště. Tak to jsem se nezmýlala, to jsem rád. Jeho výstava má příznačný název Odhalit či zahalit. Jelikož celá tato expozice obsahuje krásné a decentní dámské akty. S velkou radostí jej tedy mezi námi vítám. Co nejsrdečněji. Dnes se tedy můžeme pokochat nádhernou ukázkou ženské krásy ve všech jejich podobách, stvárněnou jemně, poeticky a ponechanou také na divákově fantazii. Autor se bude vystavovat po celý měsíc listopad až do 2. prosince. Co se týká jeho tvorby, specializuje se i na reportáž nebo portrét. Vystavoval zejména v Uherském Hradišti, v Uherském Brodě, v Blansku, v Praze a v dalších městech České republiky. Tolik tedy na uvítanou ode mne. A teď bych dala prostor oběma svým našim hudebníkům. Pracoval a organizoval
jedinečné a bezkonkurenční akce v klubu kultury v Uherském Hradišti. Ten nám coby kamarád Zdeňka Polišenského jeho expozici slavnostně zahájí. Děkuji za vřelé přivítání. Akorát musím říct, že takřka všechno o Zdeňkovi jako člověkovi tady už bylo řečeno, tak čím vás překvapit, ale ne, snad ne, no. Než řeknu pár slov k autorovi výstavy a jeho fotografiím, dovolte mi něco maličko úvodem. Dívčí nebo ženský akt a portrét patří mezi nejzajímavější, nejpopulárnější, ale také nejzrádnější disciplíny výtvarné fotografie. Poněvadž vedle autorů, kteří staví na přirozeném půvabu jemné erotice a výtvarném působení, jsou jiní, kteří podlehnou laciné erotice, vyzývavosti, lascivnosti, kýčovitému barvotisku. Pokud bychom sáhli do dějin výtvarné fotografie druhé poloviny 20. století, tak bych mohl pár autorů z té první skupiny uvést. Byli to třeba Taras Kuščinský, Milan Borovička, Miloš Tibor nebo třeba Miroslav Bílek. A jistě bychom mohli věnovat. Já ti to pak přečtu. Představitelé té druhé skupiny nebudu uvádět, ale má k ním blízko třeba Jan Saudek, i když jeho kreace jsou mnohými hodnoceny velmi vysoko. No a pak bych mezi ně zařadil fotografy, který třeba z ministryně Schillerové dokáže vytvořit půvabnou 16. Ale teď vážně. Zdeněk Polišenský namazuje svými černobílými fotografiemi bezesporu na odkaz oné první skupiny. Ostatně vliv některých autorů z výše uvedených na svoji tvorbu přiznává. První fotoaparát vzal do ruky v 8 letech a je třeba připomenout, že v rodině se několik členů věnovalo výtvarnému umění, což jistě mělo vliv na jeho výtvarné cítění. Důležité bylo také setkávání a přátelství s fotografem Jiřím Rohlem, sochařem Otmarem Olivou na Velehradě, a jistě těch autorů bylo víc. Začátkem 90. let absolvoval kurz výtvarné fotografie na Slezské univerzitě v Opavě, kde působili například profesor Jan Šmok nebo již zmíněný fotograf Milan Borovička, kterého Zdeněk pak jako přítel, kamarád navštěvoval až do jeho smrti. Sám k tomu uvádí osobní vzpomínku. Milan zemřel v den mých narozenin, vzal jsem to jako výzvu a snažím se chodit v duchu jeho odkazu. A to bychom předbíhali. Z fotografického vzdělávání musíme připomenout i absolvování workshopu u další významné osobnosti Roberta Vana. Zdeněk fotil rád, Julia Fonkor. Jak se dostal tak to vám závidím. Jak se dostal k aktům, objasňuje sám. K aktům mě nepřímo přivedl rozpad manželství. Práce v fotokomoře pak byl jakýsi únik před realitou. Poměrně často vystavuje Hradiště, Brod, Blansko, Valašské Klobouky, Velké Karlovice, Hrajecké Teplice, Velehrad a další. Aktivně se také zapojuje do živého dění výtvarníků a fotografů kolem družebních akcí setkání s tvůrcem regionu Uherské Hradiště a Trenčín. Zdeněk nazval svoji výstavu takřka hamletovským názvem Zahalit či odhalit. Ano, to je, oč tu běží. Je to problém každého autora, který se aktem zabývá. A mnohdy je to také otázka. To čí je? Šlápněte na to.
To je tvoje, ne? Ale mnohdy je to také otázka zrání, stárnutí, celkového názoru a vývoje, domových zvyklostí a tak podobně. Řekl bych, že Zdeněk zatím tento problém nemusel řešit. Citlivě se potýká s oběma přístupy, ať fotí exteriéru či interiéru, ať si občas vypomáhá rekvizitou, která ovšem na snímku není nikdy dominantní, ať si v exteriéru vybírá fotogenické prostředí, které zvýrazní působnost fotografovaného objektu. Nikdy nesklouzne k laciné lascivnosti, erotický podtext je jemný, poetický. Pečlivě dbá na kompozici, na souzvuk linií i na tonální vyváženost, což u černobílé fotografie je důležité. Snaží se vystihnout nebo alespoň naznačit pocity, nálady svých modelek. Mám dojem, že to byl Miroslav Horníček, když meditoval nad fotografiemi Tarase Kuščinského, cituji pochopitelně nikoli doslovně, ale ze vzpomínek na společná setkávání na Tarasově chalupě, kam jsme jezdívali se skupinou fotografů, která se tady jmenovala Setkání. Mirek Horníček tehdy řekl něco v tomto smyslu. Zahalené dívčí tělo na dobré fotografii si divák může i poodhalit. Stejně tak akt si může pro sebe přihodit. Připomínám, že na dobré fotografii. A tak v duchu této vzpomínky nechám na vás, jak přistoupíte k fotografiím Zdeňka Poličanského. Zahalit či odhalit? Autor vám k tomu poskytuje dostatek příjemných podkladů. Děkuji vám za pozornost. A já bych teď chtěla poděkovat panu Potykovi za velmi erudovaný proslov. A opět bych požádala hudebníky, aby dnešní vernisáž zpustřili další skladbou. Thank you.
slovo autorovi výstavy, panu Zdeňku Polišenskému. Já bych chtěl poděkovat tady paní Klavačkové za to, že nám dovolila uspořádat tu výstavu. A ještě bych chtěl tak podotknout, že já mám předky, kteří pocházejí ze Slavičína. Ještě babička se dokonce jmenovala Slavičínská. Co je strašné. A to je tak všechno. No. Takže děkuju, protože na, samozřejmě na organizaci této výstavy jsem se nepodílela sama. Mám tady tým skvělých spolupracovnic. Jedna je tady, Bára Kozubíková, a druhá samozřejmě je Jirka Urbanová. Takže taky si zaslouží samozřejmě poděkování. No a zase bych vás požádala o další skladbičku. Já jsem se řekl, že ne. To ne. Pouze tu nejsou. Thank you.
samotný závěr této oficiální části už bych chtěla jenom poděkovat všem aktérům výstavy. Co? A to především panu Zdeňkovi Potykovi, autorovi výstavy Polišenskému. To já bych nikdy nenafotil. Takže se omlouvám znovu panu Polišenskému za vůbec, že nám umožnil tak krásnou výstavu instalovat. A dále si díky zaslouží samozřejmě ti, kteří mu pomáhali, to je pan Bahdal a František Slovák, oba výtvarníci. A samozřejmě nesmím zapomenout také na harmonikářku, paní Taťánu, Alenu Kapitánovou. A hráči na panovu flétnu Daliboru Taťákovi za velmi příjemný hudební podtext výstavy. Vám všem děkuji za návštěvu, bylo to velmi milé setkání a s naším uměním na galerii a také s vámi jeho příznivci. A nyní už vás zvu samozřejmě na občerstvení, je to tady všechno připraveno a kolegyňka to donese. Takže... A samozřejmě se nezapomeňte kochat těmi nádhernými obrazy. Tak já bych popřál Zdeňkovi, ať se jeho výstava líbí. A já samozřejmě jsem... také. A jsem rád, že jsem poznal další hezké výstavní prostory.